Matěj Stropnický se rozešel se svým přítelem. Za rozchodem prý stojí Matějova nevěra se ženou. Na první pohled se zdá, že Matěj Stropnický po odstěhování z Prahy na vesnici takzvaně konzervativně zmlčil. Opak nicméně pravdou. Matěj prý naopak aplikoval progresivní myšlení velkoměsta na vesnický život. Onou ženou je totiž urostlá 50-letá dřevodůbkyně s 23 cm klitorisem. Novému páru blahopřejeme.